Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska bude video na téma úprava Arduino. Tady mám dvě destičky Arduino Uno. Čím se tyto dvě základní desky liší? Je hodinový krystal procesoru. Tady je miniaturní SMD krystal. Tady na této desce je krystal s nožičkama. A tato deska tedy je pro můj pokus lepší. Takže tuto dávám pryč a tuto budu upravovat. Zde máme 16 MHz krystal, který taktuje jádro procesoru. Nicméně ta Atmega má vnitřní RC oscilátor, kterým je schopna taktovat to jádro a nepotřebuje v tom případě ten externí krystal. V takovém případě se dají ty nožičky, na kterých je připojený tento externí krystal, využít k něčemu jinému. Dají se použít jako normální vstupy, což zde moc nejde, protože nejsou vyvedeny ven. Aspoň myslím, teď si nejsem tak úplně jistý. Ale já je použiju k něčemu úplně jinému. Na ty nožičky se totiž dá připojit jiný krystal, takzvaný hodinový. S kmitočtem 32768 Hz, tato frekvence 32 kHz se dá vydělit děličkama a dá se získat přesný hodinový signál, třeba jednu sekundu. Chci tedy odstranit tento 16 MHz krystal, dát tam hodinový krystal 32 kHz a přepnout tu Atmegu do hodinového modu vnitřní oscilátor 8 MHz, což je mimochodem defaultní nastavení z fabriky. A timer 2, myslím, že je to timer 2, jestli se nepletu, nastavit do asynchronního modu a taktovat ho potom novým krystalem 32 kHz. Ovšem, co musím udělat úplně nejdřív, dokud tam je připojený ten 16 MHz krystal, tak úplně nejdřív musím vlastně přeprogramovat bootloader, protože on teďka je naprogramovaný a má hodiny přepnuté na 16 MHz, tak já nejdříve musím přes ISP sběrnici za použití programátoru přepnout ty hodiny, jo, a flashnout tam bootloader, který bude schopný pracovat na těch 8 MHz místo 16 MHz, čímž vlastně mi to bude furt fungovat normálně v tom Arduino IDE, v tom vývojovém prostředí, jako normálně použitelná destička. Jinak by to samozřejmě šlo i bez bootloaderu a musel bych používat nějaké Atmel Studio a flashovat to programátorem. Takže tady mám programátor, který k tomu použiju. Toto je USB ASP, je to úplně super věc, používám to rád. Je to takové úplně strašně jednoduché. No a k přeflashování použiju AVR Dude, což je software obsluhující různé druhy programátorů, mezi nimi i tento. No akorát je takový diskomfortní trochu s příkazovou řádkou, no ale co už, to nevadí, to nějak zmáknem, jo? Takže jdeme na to. Úplně ze všeho nejdřív si připojím na ISP sběrnici ten programátor a vyčtu si hodnoty fuse bitů. Jo? Ty fuse bity jsou vlastně taková kombinace, jsou to dvě čísla, horní a dolní. A pomocí těchto bitů jsou nastavené hodiny, bootloader sekce, jo, a spousta různých jiných dalších věcí, jako třeba watchdog a tak dále. Jo. A já si vyčtu původní hodnotu, vlezu si na stránku FuseBit kalkulátoru, tahle stránka je úplně geniální, a zadám to tam. A uvidím, které fuse bity jsou nastavené. Jo.
a já potřebuju změnit hodiny. Takže místo těch 16 MHz, čili externí oscilátor, nastavím interní oscilátor. Dole se mi tady objeví čísla, nová hodnota fuse bitu a tu flashnu dovnitř. Čímž jsem změnil hodiny. Tak a teď potřebuju bootloader pro tyto hodiny, pro 8 MHz funkci. Sada bootloaderu je nahraná v adresáři v Arduino, takže si vyberu bootloader pro 328, 8 MHz. Jo, a normálně ho flashnu dovnitř. Tak a teď mám vše připraveno pro to, abych mohl provést úpravu hardwareovou, tedy vyndat oscilátor, sundat tu bižuterii kolem a dát tam normálně hodinový krystal. Tak destičku prohřeju pořádně, používám na to horkovzdušnou pájecí stanici z Číny, jejíž recenzi a rozbalovačku můžete vidět zde. Tak a teďkom očistím od přebytečného cínu všechny vývody. Tak z pájecích otvorů musím ten cín vysát licnou a nakonec očistím od tavidla izopropyl alkoholem. Tak, protože se mi to hýbe, tak si to pořádně uchytím. No a teď namontuju hodinový krystal 32768 Hz. Připájím a je hotovo. Tak, nyní mám hardware připraven a teď jsem si napsal teda v Arduino krátký programek, takže pin 13 nastavený jako output a tady jsem nastavil asynchronní mod pro timer 2, povolil jsem přetečení přerušení a nastavil děličku na 64. Takže vlastně mám 32768 Hz děleno 64, což je tedy 512. A protože mám 8-bitový čítač, tak on přeteče dvakrát za sekundu. Takže zkusím sketch flashnout
a už to bliká. Takže Arduino jede na 8 MHz a Timer 2 jede s externím krystálem v asynchronním modu na 32 kHz. Pokud máte nějaké dotazy nebo připomínky, napište je dolů do komentářů pod video, rád vám odpovím, rád všechno vysvětlím. Všem vám moc děkuju za pozornost. Pokud se vám to líbilo, dejte like, budu rád. Sdílejte, je to určitě užitečné. Uvidíte v některém z dalších projektů, k čemu to využiju. Těšte se, dejte si odběr, ať vidíte, ať vám to neuteče. Mějte se všichni moc hezky. Ahoj.